On my neck, chrome drop top. Ne, jo to zdrbu. Opravdu, on se otočí zrovna, když ho stavím. Zdar se tě, vítám vás u Novebra a tentokrát jsem tady se sestarem. Ahoj. A my vás zdravíme u našeho prvního společného videa. A dnes to bude Minecraft minigame. A jak vás bude minihra? The Skywars. Ano, na serveru Vortex PvP. Nebo PvP, no to je jedno. A podle nás obou je to nejlepší server na Skywarsky. No. Takže se to můžeme jenom vrhnout. Hodně dobrý, no. Jako nejsem tady žádný amatér, už mám plus 57 bodů, když jsem v minusu. Tak jdem tam. Ne. Dáme tady jen tři arény a zkusíme nějakou taktiku, že třeba s tím, já se zajímám za kem. Budem kempit, nebo budem útočit? Já nevím, jakože asi spíš kempit, protože já nemám moc nějaký dobrý věci. No, ok, tak jo. A mír, jo, mír. Samozřejmě, samozřejmě. Jo. Video bude teda trochu kratší, budou to takový tři hry, ale já si myslím, že kolik tak poskylíme. Říká, já mám nápad, já si tím invis. A já taky nebudu vidět, mám invisku, no. Já nemám. Já nevím, kde seš. Tam, jo, tam to seš ty. No, já vím, jak staví, jak staví. No, kdybych chtěl, tak tě týpek ne sestřelí, protože tě vidí. Jako já tě nebudu sestřelovat, já jsem hodnej, ale. Tum, jo. Počkej. Ne, on cíl Underpillu, ten debil. Jo, ale už letěl dolů, lol, no schodil. Mám strenčku, speed dvojku, regenu, jabko a poison dvojku. Já nemám žádný brní, kámo. Já mám, ale máný. To tam je, říkej mi. Jako, tam je nějaký. No tam je nějaký. Back. To se naházuje ty XPčka. Jo, mám něco, čemu se říká. Luk a sněhové koule, ano, to je samozřejmě za tvůj smysl, že jo? No, ano, sletěl, ne, sletěl. Jsem já, ale... Já vím, ale já jsem chtěl si toho týpka, když tam do toho vlezl, kámo, jsem si myslel, že no, už chodím. Já jsem obrátil zabít, ne? To ty lezu já, jo? Teď ještě si jmenuji ho a jdem do sebe, jo? Jo, počkej, já si tam zregeneruju, ale... Ty počkej, ještě se jmenuji, mám jde, jo, tam je. Jaký brnko. Nic není pomalu. Ne, já jsem lamal, jo, řekl jsem ho. Jde tam tam. Tam špíku, kámo. A už jsi zabil Nemana. Co? Ty už jsi zabil. Já jsem tady, čau, to jsem já. Jo. Tak tam je nahoře. Pojď tam ten ostrov. Je nějaký brnko, není? Není. Ani žádný pořádně nemám. Já se ani nebudu pít žádný eniky, protože pak si kluči nebudeš. Instant damage. Říkám, jestli tam něco zhodí, nebo jestli teď mi dáš nějaký vole. Já tě kreju. A kámo pachám, chcíli. Já jsem paní vychcel jednu ránu, ale netrfil jsem, já nemám šipy. Jo, tak mám šipy. Jo. Tam mám sejmu. Jo, tak nesejmu. Já mám jeden šip, počkej, já tam musím nějakou cestu. Jo, no. Já jsem si řekl speedku, ne, jako jsem si speedku. Ty dám, nebo nedám si. Jeho rašnu. Kde je? Hej, kde je? Byl tady. No. On mě zakopal, ne? Kde je? V té vodě? Zastav tu vodu, něčím, no. Není v ní. Lol. Lo, co to kam, je? Někam zmizel. Kam to je cheater? To je cheater, ty vole, je? Jaká on nemá třeba invis? Jakoby... To ne. Tak to už by asi shodil, že? No. Říkámo, kde je? No nevím, musím ho najít. Říkámo, on po mě někam vystřelil. Kam on po mě střelil. Tam je, aha! Tam je! Jau! Kde je? Je tam. On to stál. To se vyhodí nějakou... On se asi do Underpearlu. Říkámo, shodil. Jdi pryč. Počkej. Battle. No, tak pojď. Nikdy jsem. Bolí. GG!
Easy win. Oh damn. Jo, jsme spolu. Jo, najdička, takže jsme spolu. A jinak teda, pokud chceš prokázat, že jsi velká skvělá sesta, tak bys si teda měl jednu vyhrát aspoň. Samozřejmě. Jo. Protože já už jsem tady nevyhrál. Já už jsem tady jednu vyhrál. Ale jako, já už mám. Dočkáš se, jo, kámo, dočkáš se. Já už mám splněno. Ukáž, co tu máme. No, bo nic moc, no. Jo, OK, protection 2 na dia. Tak to jsi vyhrál. Jo, já mám skoro full pranku pro mé helmičky. Ne, ten typ pěkně... A mám jenom sektor, jako, a má trash dvojku dokonce. Ne. To je za poison, kámo, bouchovej poison. Co to dělá? To zabije, mi to zabije, dobrý, ne, tak nezabilo. Aha, to bouchá. Dobrý, jo. Malem umřel, kámo. Do prd, já jsem se spadl ostrov. Spadl? Ale ne, já jsem nespadl, já jsem si spadl ostrov. No. Mě teď hraje celkem dost Čechů a dokonce mě jeden pozdravil. Tak, to se mi třeba ještě nestalo. Mně se to čistalo jenom na mém plexu. A... Já mám tahle kepe, amatér. Jo, zabil jsem ho. Co tu máme? Už nám šipy, sakra. Vy, já jsem mohl teďka kasit, jo, tak mám šipy, dobrý. Mám lepší helma. Ty mě říkáš, že to není žádná helma. Ty mě nežím. Už na jít jump, no. A luk tu není? Bylo toho, kdo se zabil vozem. To je blbka, kámo. Mám hodně, ale hodně dobrých věcí teďka. Nechme. Jež očišník, jo? Jo, mám asi tak šípů u sebe. Teďka na středu a mám hrozně moc dobrých věcí. Tam seš ty. Jo. Jo. No tak. Ed na střed, jo? Jo. Deta. Ten poslední. Slowness, no, to ani nepotřebuji. Tak. Jdu to, jak to bylo. Jo. No. Tam bych hodně dobrých věcí. Jsi invis, no? Invis, jo, dík. Co jednou mrsknu, vypadá mít sexy. Víš, já to mrsknu do tebe. Já. No, vole, slowness. Ne, to vás, ježiš. To je speed. Jsem si myslel, jako, že jim ho hodí, sorry. To... Já mu hodím, nebo. Já jsem si hodil speed dvojku. Já taky, já už mám. Jo, tady je, pojď zabít. Nějaká holka? Nevím. Dostává čočky celkem. Říkáš, pojď zabít. Ne, no tak ho, nebo já nevím, co to je. Pokud to je slečna, tak to se mu chytne. Ty dívej, tady je slečna. No slečna, nebo já nevím, co to je. Zabil nebo ne? Já už je zabil. Tamo ne, ale ne. Má ho, má perly. Ten imizák má perlu a hodil to takový se. Kamině, ne! Do pěrdole už, ale. O já pěrdole! Já se stále mapa. A tak to je, musím to jednou vyhrát, tak. Že pára, teď tvůj, ty se opět zopakuji. Co je ten střed? Co je tam ten ostrov? To je hrozně malinký, kámo, tady ta mapa. Jo, no. Ale jako brutálně malinký. Nemám žádný perly. Nemám pěšit věci teď. Mám jednu perlu. No, vole, no. Jsi mrtvej? Mě schodil. Tak hledáme tady ještě odvět, co bys neřekl. Ach je. Tak nějak můžeš dobře prostříhat, kámo, aby to bylo nějak vtipný. Jo. Víš se prostě. Nejdřív může jako to bude může stát. Na můj účet. No. Ne, to je takový kužvánus nám, vole, mě to dělá dolů. Wow. Já teď mám hustou hlavu. Hustou hlavu? Jej. To je popcorn. A jo, aha. Je, kámo, to je hustý. Dobrý skin, kámo. Hustý, já mám hezčí. To je hustý, kámo. Pojď jdem. Počkej, dívej, a máš ten ksi, nahoře. No má, no, právě. Je schválně, že? To se nestálo.
tu popcorn, vole, žer. Really, nigga? Jo, jsme spolu dobrý. Já teďka si dávají fakt ale bachy. Myslím, že drbně otáčí, dobrý, já si sním to jabko, protože tam zase otočí nějaká kůžva. Pak si teďka bacha, kámo. Jo, i má ty ještě dvě jabka, nice. Já sejmu lukem. Dobrý. Si dojdu pro ty jeho věci. No, nemám. Mám to, nemám. Hey, wake up. Jsi měl hodně dobrý věci. No, hodně dobrý. Jo. To jako úplně říkat nedá. Vím jich čest play. Mám sami instant damage a tak všechno. Tam ten typ, jak se schoval do toho toho. A na středu jsou dva typy, tady spolu týmu, jo. Já tam musím vyplantit. On už míchal snipem. Ne! Jo, to zdrbu! Opravdu, on se otočí zrovna, když ho stavím. Tak já dohoduji, asi končíme. Jo, končíme. Dojde to, pojď tam obě. No, tak my schodili už. Ach je. A kam? No tam zase jsme byli, nebo počkej. Je tady, už ji vidím. Jo, no pojď to tady. Okej, čema. Takže nakonec takže pokud se vám video líbilo, dejte like či odběr a určitě bych dal like za ten šíp, co má sestra v hlavě. Dívejte, co pro to musel udělat, aby to video mohl natočit. Jo, hej, normálně, fakt jsem tady si obětoval svoji hlavu. Jo. Dragakula. No. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like či odběr, koukněte na channel sestra a... Zatím čau. Jo, čau.